Krásný večer, vážení a milí. Vítám vás u dalšího dílu Exkluzivu. Obdivuji ženy, které dokáží svou uměleckou dráhu skloubit s rodinným životem. Taková je i milá a vtipná dáma, kterou tady za malou chvíli přivítám. Maluje krásné obrázky, hraje divadlo a navíc z ní vyzařuje domácí štěstí. Ovšem, aby to naše povídání nebylo jenom takové harmonické a poklidné, tak s ní do studia přijde její syn, který upřednostňuje adrenalin a svou maminku nutí, považte, ke sportování. Takže, která dvojice nás dnes potěší v exkluzivu? Iva Hitnerová hraje, maluje, pečuje o zahrádku, ale objevuje se i na místech, kde byste ji rozhodně nečekali. Já jsem v životě nic takového neviděla a úplně jsem pořád vodu a jsem dělala Ježiši Krista. Dívala jsem se jinam, ještě ke všemu to točila nějaká televize a komentátor říkal, že se tady pravidelně objevuje paní Hitnerová a že má zajímavého koníčka chodit na box. Syn Ivy Hitnerové Matouš má smysl pro humor, miluje adrenalin a zpochybňuje své pěvecké možnosti. Miriam říká, Matouš, ty bys mohl taky tam dát zaspívat jednu větu. A teď najednou já jsem se úplně orosil, tak to samozřejmě pochopila, že to nejde. A pak to za mě musel tu jednu jedinou větu naspívat Dan Landa. Mám radost, že mohu přivítat svoje dnešní vzácné hosty, kterými jsou skvělá herečka a skvělá malířka paní Iva Hitnerová. Dobrý večer, Kateřino. Dobrý večer. A její syn Matouš Raimund. Dobrý večer, Matouši. Je, ale to je krásná. Sportovec, takový tvrdý hoch, boxer a takový krásný něžný květiny. Děkuji moc krát. Posaďte se u nás. Já jsem vám přinesla malý dárek jenom. Je, děkuju, ale to si teda velmi vážím, protože já vaše obrázky obdivuju. Děkuju. To je vaše poslední knížka? Ano, ta vyšla v prosinci loňského roku. A tam je obsažena velká část vaší tvorby? Za posledních 20 let obrázky. Páni. Teda ne všechny, jenom ty, co se mi tak nejvíc povedly. Já jsem někde četla, že vaše obrázky nerada prodáváte, že si je nejradši necháváte pro sebe. Ano, protože když mám výstavu, jako třeba teď budu mít výstavu na Novoměstské radnici, tak abych zaplnila ten prostor, tak musím ty obrázky prostě někde. Nejlepší je, když je mám doma, anebo mezi kamarády, kteří mě sice neradě, ale půjčují. A nakonec půjčí. Jo. Děkuji moc krát. Tady přidám vaši krásnou knížku a dovolte mi, abych vás pozvala rovnou na přípitek, na bublinky. Jsem moc ráda, že jste přišli do exkluzivu. Děkuju. Na zdraví a na setkání. Na zdraví. Ahoj. Ahoj. Tak do toho. Já jsem někde četla, že a konec konců, když si na vás dívám, tak si nejste na první pohled úplně podobní. Vy, paní Ivo, jste taková, nebo aspoň tak působíte velmi klidně, vyrovnaně, kdežto Matouš je spíš takový ten adrenalinový, můžu to tak říct, trošku jako divoch, je to tak? Zlobil už. Zrovna jsem se snažil působit hrozně klidně a vyrovnaně, ale dobře, tak. No ne, jako na první pohled ano, ale přece jenom ty čertíci tam jsou, to nějak jako cítím. A vím, četla jsem. Zlobil už v době, kdy jste ho měla v bříšku? Už je nějaký ten pátek? V bříšku to už je. V bříšku snad nezlobil, ale potom myslím, že docela zlobil. Já jsem na něm vůbec nezlobil. Tak to si tady dozvídáme teď něco, co třeba není tak úplně. Taky mi to vůbec zaskočilo. Ale... Vážně. No. A tak za stolik nezlobil právě, že to nebylo tak hrozný. Myslím, tak... jako, že je takový jako razantnější, energický. To rozhodně. Teď Matouši... Klidnej, protože já jsem sportoval vlastně celý děsi, já jsem byl hrozně klidnej. No, ale tak sportovci přece musí mít v sobě kus toho adrenalínu, ne? Aby mohli dosahovat velkých výsledků. A to už má v sobě hodně adrenalínu. No tak... Hodně v tom se základně... Nebo proti tobě má ale každý hodně adrenalínu, to jako brány dá, jo. Jak to? Tak já nevím, co se sportu týká, tak jestli to je...
Ano, v tom se tak jako zásadně rozcházíme. Já myslím, že jsem tak jako normálně ctižádostivá jako každý člověk, který dělá tuhle profesi, ale co se týče sportu, tak mám absolutní absenci jakékoliv ctižádosti. Já vůbec nemám touhu vyhrávat při ničem. Mně je to úplně srdečně jedno. To velmi podobný. No, já pamatuju, jako, že jsi jako i sportu se jako věnovala jeden čas. Prosím tě, jakýmu? Já jsem četla někde, myslím, že v sedmičce, že jste teda se nechala přemluvit rodinou a vyrazila jste nahoře na lyže. To na těch horách to byla přesně typická ukázka, jak tohle prostředí je pro mě škodlivý, protože my jsme celá rodina všichni vyjeli na chatu, kam jsme museli vyjet těma sněžnýma skútrama, protože to jinak nešlo, jsme si nechali ve špindlu auto a pak jsme vyjeli tím sněžným skútrem a ubytovali jsme se a já jsem si říkala, než si otevřu svoje bublinky, tak půjdu se psem před dům a zlomila jsem si na třikrát kotník na schodech toho hotelu. Takže já jsem vůbec na žádný sníh nešla, jenom prostě to prostředí mi nedělá dobře. Máme byla dvakrát na horách za posledních 40 let. Jednou to byly ty běžky a po druhý ta zlomenina a ty tři operace. No šance určitě. Já už nechci. Myslím, že už na hory ne, opravdu nerostane. Ne. No, to je právě ten paradox, že myslím, že tatínek v dětství z vás chtěl mít sportovky. Ne, ano, můj táta byl vášnivý sportovec, ten právě Matouše v tom velmi podporoval a když Matouš jako malej kluk chodil třeba na fotbal, tak dědeček v dešti v zimě stál za tou brankou a věnoval se mu a já jsem prostě ho zklamala jako tím, že jsem chtěla hrát divadlo a recitovat básničky a chodit do malovacího kroužku a tak jasný. A ten tatínek, kdykoliv jsme třeba šli na procházku, tak dal dva kameny a že jako je to branka, kopal do mě tím balónem a já jsem byla taková, tatínek mi pak říkal bedna kytu. Ale pozor, já zase nejsem tak jako zavil, já mám několik sportů, proti kterým nejsem tak úplně vysazená. Já strašně ráda jezdím na kole. To úplně miluju a opravdu jezdím no prosím, každý to léto. A tak to mám strašně ráda. A potom, ale to asi se nedá tomu říkat sport, a to je jízda v automobilu. Tak jako to, ale to i třeba, ono, to já nemyslím takovou tu normální užitkovou jízdu v automobilu, ale třeba závodiní. Jsem jezdila několik závodů z offroadu a tak a většinou jsem dopadla velmi slušně, dokonce s Matoušem jsme jednou jeli v tak, jak se to jmenuje, Hamr, ale jak se jmenuje ten stimulátor toho terénu, víš, jak se říká tomu poli, co jsme jezdili. No nějaký takový okruh asi. Ten okruh na to určený. Offroadová dráha. Tak jsme tam jezdili spolu a to mě vždycky hrozně bavilo. Když se držím volantu, tak mám pocit jistoty, ale třeba ty lyže jsou příliš kontaktní s tou zemí a tak. Vy jste vlastně žili hodně v divadelním prostředí. Tatínek Matouše je známý režisér Ivan Raimond, takže jste vlastně v té době mluvili asi, dá se říct, výhradně o divadle. Je to tak, v divadelních rodinách to tak bývá. Takže i ta inspirace třeba šla i z toho divadelního prostředí. Rozhodně, já jsem namalovala spoustu obrázků z divadla. Většinou to, co jsem zkoušela v divadle, tak se mi i odráželo v těch obrázcích. Mm. Třeba Hrabalovy postřiženy, když jsem hrála strýce Pepina v Rubínu, tak tam teda nejen z těch postřižin, ale vůbec Hrabal je velmi inspirativní na obrázky, tak z toho období jsem namalovala spoustu obrázků, nebo jakoby ilustrovala jsem toho Hrabala ve svém vidění. Vy jste, Matouši, někdy uvažoval třeba v dětství, že byste se dal směrem hereckým? Tak já jsem chtěl, samozřejmě v tom člověk vyrůstá a chtěl jsem, ale já mám hlavní teda problém, kdy mě toto všichni odradí, já nezaspívám ani tón. Já nejsem herec, já jsem samozřejmě tam jako chtěl být, teď jsem byl vždycky s tou konzervatoří zpřízněný, ať jsem tam měl třeba přítelkyni nebo s všechny kamarády, pak vlastně jsem se pokusil o zkoušky na Damu, to jsem pak toho litoval, že jsem to vůbec zkoušel, pak jsem dělal kulisáka v divadle, abych u toho divadla byl a tak dále, takže se to se mnou tak jako prolnul a teď vždycky někoho jsem zase potkal, kdo zrovna třeba něco už režíroval, protože už, tak jsem se tam vždycky nějak jakoby zahrál, a takhle jsem se vždycky jakoby dostal k nějakému, ale mě to jakoby baví, já jsem rád, že prostě tam sedím v tom klubu, dám si tam tu skleničku s těma lidma, který znám, vlastně vidím se s nima po čase, ale asi jako uživit bych se tím nechtěl, ale neuměl minimálně.
No ale tak říkal jste na začátku, že se zpěvem nemáte moc společného, nicméně jste hrál v muzikálu. Ve Vyprodaném, tři roky. Já jsem jediný na světě. Já jsem hrál i v muzikálovém filmu. Já jsem muzikálový film Kvaska, kde vlastně jsem hrál jako docela, jako bych řekl, větší roli. Tak furt to vypadalo dobře, protože režisérka Miriam Landová to držela, takže věděla o tom mým zpěvu. A furt to, až najednou, a zrovna když se to točilo v divadle, bylo úplně plný divadlo, kde bylo 300 lidí jako diváků a ta scéna byla, kde vlastně bylo nejvíc lidí. A byl tam Korn, Lucka Vondráčková, Radka Fischerová a vlastně všichni ty, co skvěle zpívají. A Miriam říká, Matouš, ty bys mohl taky tam dát zaspívat jednu větu. A teď najednou já jsem se úplně orosil, protože jestli někde nechci zpívat, tak vedle Korna, Vondráčkový a Radky Vyžarový. A tak jsem mi to dal jednou, tak to samozřejmě pochopila, že to nejde. A pak to za mě musel tu jednu jedinou větu naspívat Dan Landa. Jednu jedinou jsem tam měl a musel nedal, ani to jsem nedal. Ale byl jsi dobrý. Ale no určitě. To byl Dan. Já myslím herecky. No nicméně, já jsem si právě myslela, že ten výtvarný talent se tak jako zúročil, možná teda ne na plátně, ale určitě teda na vašem roláku, jak jste říkala. Já jsem dostal za úkol mít rolák dneska. Takže... Ne, tak já si dělám legraci, ale tak je to velmi zajímavý. Máte po sobě spousty obrázků, jestli pak tam je nějaký motiv maminky. No musel by, jinak by mě zavolala. Vážně? No, já jsem to, no já moc nevím teda kde teď, jo, přesně, ale... Ne, to já on samozřejmě ví, že já tam to... musel dát někam vlastně datum mámy narození, abych měl argument, že to tam tak jako přidávám. Že maminka je Mariska, takže vlastně to je ten důvod. Takže někde tam mám IH, 17. narození. A on takhle normálně ví, protože ví, že to nemůžu ani vidět, tak to tak jako zakrývá a to jednou přišel takhle sválně si dal tu ruku a jestli se všimnu, že tam má moje datum narození, protože si myslel, když si tam to vytetuje 17.12., takže dám pokoje. Už je na tom teda můj syn Adam, který mu je 22 dneska bych řekl. A ten je teda taky se jako už nechal potetovat. Mě to teda nevadí, protože mi to přijde v dnešní době úplně normální. Mě ne. A ano, ale vlastně Adam třeba, tak ten si nechal něco na krk a pamatuju, že on dvoje Vánoce přišel a měl ten bílej krunýř, jako když si uděláte něco z páteří. Tak ten si někde sehnal a dvakrát, aby ty dárky dostal, aby mu je nikdo nezabavil. Tak dva roky zase takhle seděl na té večeři vánoční a chudák jenom kvůli tomu, že tady měl nějakou malou kérku drobnou. A to už jste věděl, že já to věděl, já jsem myslel, že má něco s krkem. Já mu pomohl sehnat ten krunýř, jo. Protože vím, co to obnáší. Musíme teda říct, že máte tři syny. Adam je nejstarší, myslím, že jsou od sebe vzdáleni nějakých 5 let. A Adam se hodně potatil, my jsme ještě vůbec nezmínili, že jeden z těch hlavních sportů, kterým se věnujete, nebo jste se věnoval, je box? Věnoval dneska už, ale jako ono to tak postupně přecházelo, co mi zdraví dovolilo. Já jsem samozřejmě začínal s fotbalem, po 9 operacích kolen jsem musel skončit s fotbalem. Následně jsem třeba začal jezdit hodně na snowboardu, ale nevydrželo to zase druhý kolen a tak dále. Až vlastně to vyplynulo jakoby na ten box, no, který mě nějak jako bavil nejvíc. Co se mu říkala maminka, když začala? Hrozně ráda. Ona chtěla, aby jsme byli potetovaní a boxovali jsme. Přesně tak. A nechtěla vůbec malovat, abych maloval. Ale musím říct, že mě samozřejmě Matouš, který pořádal velké turnaje v Lucerně, organizoval a i tam boxoval, tak mě vždycky na ten box pozval. A já jsem tam šla tak jako ze zdvořilosti a Matouš mě posadil hned vedle toho ringu, takže jsem to měla z první ruky, že jsem viděla, jak se ty lidi peru. A já jsem v životě nic takového neviděla a úplně jsem pořád vodu a jsem dělala Ježiši Krista. Dívala jsem se jinam, jak jsem to měla nablízko a ještě ke všemu to točila nějaká televize a já tím, jak jsem nešikovně seděla, tak jsem byla pořád v záběru, takže bylo a ještě ten pan komentátor říkal, že se tady pravidelně objevuje paní Hitnerová, která moderovala Domácí štěstí a že má zajímavého koníčka chodit na box a tak, ale po chvíli se do toho člověk dostane, přestane z toho být tak vyděšený, jako, že to tam vlastně a za chvíli už jsem tam říkala. Vandila, dej ho, dej mu. Za chvíli se ještě dozvíte, proč musel zmizet z dětského pokojíčku syna Ivy Hitlerové plakát Petra Nadě. Já jsem jim cpala nad postýlku s pohádkový obrázky a takový... Ale snad to měli rádi, já ani ne. Musel jsem sundat Petra Nadě, teda právě já. Adam, váš nejstarší syn, ten boxuje taky, že jo? Ne. No bio vlastně. Ano. Dokonce jste snad boxovali spolu.
dlouho on, někde. No, Dragon Wolf taky, ale on dlouho boxoval. On dlouho boxoval, nebo řekněme třeba 5-6 let. Ale kdyby se mu stalo vlastně třeba měsíc, já měl tři operace zápěstí a on ještě vzhledem k tomu, že hraje na vrcholový úrovni golf, tak už nemůže boxovat. Nebo respektive já jsem mu to zakázal, já nechci, aby boxoval. Jeho by to samozřejmě bavilo, chodí i potají na nějaký tréninky, to já samozřejmě zase vím od těch kamarádů, že potají se objevuje na tréninkách u někoho a hned to vím ještě za hodinu, ale mě se třeba přetrhaly jakoby vazy v zápěstí a už nikdy nevolnu ruku pořádně a to, kdyby se stalo jemu jako golfovému profesionálovi, tak je to průšvih. No. Má to už je naprostý důkaz toho, jak sport sportem ku zdraví, jako skutečně ten má všecko už měl zlomený. Bývá, no, když někdo dělá ten sport. To já jsem proti němu zdravá, jak zípá. Kdyby jsi nejela nahoře, vlastně, tak jsi úplně v pohodě. Tak jsem mi nikdy nic nestala. My jsme měli právě s Adamem, jak jsme to o tom boxu, tak jsme měli takový, já jsem pořádal takový úplně malinký gala večírek, jenom tak pro kamarády, ať se zaboxujou mezi sebou. A ono se tak jako postupně stupňovalo, nabalovalo a my jsme si domluvili s Adamem, že si tam dáme jenom takovou jakoby tříkolovou exhibici jenom tak, ale samozřejmě jak se to blížilo, tak já jsem si říkal, já už musím taky trošku potrénovat, abych jako nemůže mě tam syn prostě jako vypnout, když to jak se říká slangově. A já jsem zjistil, že on taky chodil trénovat potají někam, ještě aby jako byl na mě, že a najednou se z toho vyšponovala taková jako, že tam najednou bylo 300 lidí, kteří prostě fandili. Teď samozřejmě všichni fandili jemu, že jo, protože ten táta jakoby by měl prohrát, nebo by měl být lepší a teď všichni fandili tomu Adamovi. A musím říct, že to vůbec nebyla legrace. Teď jsem tam nastoupil do toho ringu, říkám, ty, co když mě tady zbije prostě, teď já tady budu a teď se budou všichni smát a já už do té hospody pak ani nebudu moc přijít, protože tam, kde jsem možná měl nějaký respekt, tak bych ho úplně ztratil, takže to bylo, ale tím jsme tam jakoby to ukončili, podali jsme si ruce a takže jste vlastně skončili jakoby remízou, že nebylo vítěze. Ne, vyhrál jsem. Tak přece to jsem zase nenechal. Tak zase musí být táta jako autorita. To nedovolím. Stávalo se někdy, hlavně třeba možná, když byly děti, to znamená i sestra, vaše dcera, sestra Matouše, že by třeba přišli a řekli, mami, namaluj nám tohle, třeba nějaký motiv nebo nějakou situaci nebo tak. A vy jste z toho udělala obrázek, který skutečně putoval někam třeba na výstavu? Ne, to si nevybavuju, že by chtěli něco namalovat. To až teď Matouš chce, jestli bych nenamalovala golf nebo něco takového, ale když byli malí, tak to vůbec ne. Naopak já jsem jim spala nad postýlku s pohádkový obrázky a takový. Ale snad to měli rádi, já ani nevím, jo. No určitě. Musel jsem sundat Petra na děte, já právě. A vnoučata, to znamená synové, ty další dva třeba, se věnují malování nebo zajímá je nějaký takovýhle směr umělecký? Janek si to myslí, že ho to zajímá, ale myslím si, že úplně ne. Oni jsou takový jako techničtější době, daleko, daleko oni mají pořád ty v ruce, ty placatý věci. A teď jsme třeba byli ve Stráži nad Nežárkou a já jsem jim vyprávěla o Emě Destinový a jak to tam měla. Teď jsem jim něco vyprávěla a ten Matěj takhle si, nevím, jestli to byl Janek nebo Matěj, takhle si tom hrabal v té placice a řekl tomu druhému, hele, nekecá. On si hned to, co, já jsem se jako, hned si to vygoogloval, jako, jestli to, tak jsem si říkala, jak už dneska není potřeba se vůbec nic učit, že je nejdůležitější si to všecko najít a ví to stejně rychle, co já těžko hledám v paměti, prostě. A možná právě proto se dneska klade takový důraz na to, aby uměli s počítačem všichni, že? No. Aby se jako dokázali všechny ty informace. To oni umějí asi strašně dobře. Ale musím říct, čím více na to klade důraz, tak to ve mně vzbuzuje úplně opačnou reakci a takovej nepochopitelný, nevysvětlitelný odpor, že už mi připadá, že už to tak, nějak, tak zahrnulo třeba ta věc, co se jmenuje Facebook. Tak já se upřímně snažím pochopit, na co to je. Proč mám psát na Facebook, co se kde jedla, co jsem, já tomu vůbec nerozumím. Nebo teď jsem četla, že jak budou parkoviště v Praze, tak si na chytrým telefonu najdu, kde můžu zaparkovat, ale ještě to musím zaplatit jenom tím chytrým telefonem. A já nemám chytrý telefon, nebudu ho mít, nebudu ho mít a to už nikdy nezaparkuju, nebo co se mnou bude. Jako.
nejvíc pobavíme děti, když koupíme pohledy na dovolený. To je jako když koupíme 6 pohledů a začneme psát ty ty se můžou umlátit smíchy, protože samozřejmě opět, že zůstal. Že jako pohled, to už je pohled hodně to už jako velká historie. Říkají, že jsem nerd, nebo co mi to říkají. Když jste vlastně byla v Praze, přišla jste do Prahy a hostovala jste v různých divadlech. Přišla taky spousta nabídek filmových, televizních, hodně jste toho natočila a točili jste taky spolu. Jak na to vzpomínáte? Ano, Pětka s hvězdičkou. No? Pětku s hvězdičkou jsme. To bylo, že já jsem dostala roli protivné učitelky, protože první film jsem natočila protivnou vědkyni, co je vám doktore, takže pak jsem dostávala několik let nabídky, jak byl někde někdo protivnej, tak jsem to hrála a to jsem dostala učitelku v Pětce s hvězdičkou a já jsem říkala, to se točilo v létě na Moravě, že nemám kam dát kluka, jestli ho můžu vzít sebou na natáčení a na základě toho si ho vybrali a hrál tam daleko větší roli než já a vlastně to bylo strašně krásný léto, víte, prázdniny. Tam se projevil ten talent, teda pomalu. A ten film pořád dávaj. Mm-hmm. Pořád je vlastně hrozně pěkný, ta Pětka s hvězdičkou, že jo? Jo, to krásný údobí to bylo. Hodně jste prožívala, dá se říct, ten klučičí svět, ale jak to máte s tím holčičím světem? No to je právě to, on má 3 kluky, no. Ale pořád mám ještě teda šanci, že mám dceru, která zatím nemá děti, ale tam ještě může tam tu holčičku přijde, nějakou udělat. Ten holčičí svět je mi takovej, jako třeba s tou Klárou, samozřejmě, je člověk, že tím, že je to holka, to ostatně znáte, tak je takový to daleko niternější. Teď jsme třeba byli celá rodina na lodi v Chorvatsku a jeden den krásně bylo všecko, druhý den se hrozně zkazilo počasí a jezdili jsme na té lodi a byly vlny a strašně to pleskalo a já jsem se fakt bála. A všichni ty kluci s Matoušem v čele, ale včetně mýho muže a i ty vnuky, tak měli takovou radost, že se babička bojí. A já už jsem se bála fakt hodně, jakože toto. A oni sválně ještě jezdili, aby to ještě víc pleskalo, abych se bála ještě víc. A jedině ta moje holčička, ta Klára, ta pochopila, že jde do tuhýho a že se fakt bojím a pokřikovala je, jak ty holky jsou na tohle takový vnímavější. Kluci, jak je to adrenalina divočina. Tak divočina. To je pravda. Jak to je s tím domácím štěstím? Na to jsem se chtěla zeptat. Pro vás je to takový typický dvě slova, které jsou s vámi velmi svázané. Nejen tedy proto, že jste taky uváděla takový pořád a ještě jeden Barvy života, ale je to váš takový název. Ale slova jsou slova. Jak to je doopravdy? V čem je vlastně to domácí štěstí? Já si myslím, že to domácí štěstí a vůbec štěstí jako takový, tak to nikdy není jedna věc. To je vždycky musí být taková soupravička věcí, aby... Nikdy to není jako když máte lásku nebo když máte práci. Musíte mít od každého trošku, aby to bylo vyvážené. A musím říct, že teda na tom našem domácím štěstí se výraznou měrou podílí společný smysl pro humor, jo? Že ten je třeba úplně zásadní v tom, že spousta problémů nebo nedorozumění se tím smyslem pro humor, který teda v naší rodině funguje, bych řekla, naprosto mimořádně, tak že to je proto štěstí důležitý. Vy jste, Ivo, velmi slavná malířka i v zahraničí. Jak jsem si přečetla, tak vy, vaše obrázky jsou vlastně na stálých expozicích, například ve Stockholmu, v New Yorku. Píše se o vás například i v Japonsku. No. V New Yorku jsem měla moc hezkou výstavu, zahajovala mi paní Aja Vrzáňová. To je hrozně to bylo příjemné. To je krásné. To je přece nádherný pocit mít takhle slavnou maminku i ve světě. Jestli pak cestujete společně, třeba na vernisáž, nebo jen tak? Já jsem zrovna na vernisáži konkrétně nebyl, ale jinak... V Americe jsme byli společně, jsme byli několikrát a hodně cestujeme. A cestujete spíš po městech, nebo spíš po přírodě? Já spíš po nemocnicích. Jsem naposled jel s mámou, možná naposled jsme byli v Americe. Já jsem nějakého Silvestra předtím strávil v nemocnici
A teď jsme vymysleli, že na Silvestra, abych nebyl v nemocnici, že bychom mohli jet do Ameriky jako rodina celá všechno. A tam se stálo na takovém mole a zpívala se ta hymna na těch 12. Já tam měl na 3 dny, jenom jsem tam jel. A já jsem, aby nebyla nuda, protože jako tak jsem zařval Happy New Year, rozeběhl jsem se, dal jsem ruce za záda a skočil jsem jakoby námořníka takzvaně do moře a on byl odliv, že jo, tam nebyla ani kapka vody. Takže mě odvezli samozřejmě... Že opravdu rovnou na sucho? Takhle jsem mu takhle tam byla asi takhle blavu. Vody, no. Takhle jsem mu rozjel skočil, moze. Opět na Silvestra zase a 2 dny jsem z toho byl v nemocnici. To byl taky náš poslední. Jenom 2 dny, já mám pocit, že jste musel být úplně rozbitý. To si vůbec nemůžu představit. Řekněte mi, na co se teď nejvíc těšíte? Co vás aktuálně čeká v práci, v soukromí? Teď připravujeme Lucernu, která bude vlastně 30. prosince a bude to takový zajímavý v tom, že tam bude se vlastně loučit oficiálně Lukáš Konečný, což je jakoby... A on končí? No, on už skončil, on v podstatě skončil, ale tam si udělá rozlučku a pak vlastně ještě 2 naše legendy, takový známý jména, který tam budou prostě mít poslední zápasy, protože chtějí to mít v té Lucerně. Ta atmosféra tam nádherná. Se těšíš, ne? Těším. Těším se i na výstavu, kterou budu mít na Novoměstské radnici, protože to je zase po letech takový hezký místo a doufám, že se tam přijde podívat spoustu kamarádů, s kterýma se sejdu při té vernisáži. A pak se těším teda na Vánoce, na který přesto, že už je mi tolik let, tak se těším úplně stejně, jako když jsem byla malá. Já mám prostě ty Vánoce hrozně ráda. Tak vám strašně moc děkuju, že jste přišli na návštěvu ke mně do Exkluzivu, že jsme si mohli takhle hezky popovídat, zasmát se. A přeju vám, ať se vám všechno daří, ať jste pořád takový milý, usměvavý a máte doma spoustu humoru, radosti a lásky. Děkuji. Kateřino. Vám ať se taky daří. Na zdraví. Děkuji pěkně. Na zdraví. Děkuji. Ahoj. Dnes jsem si znovu ověřila, že když jsou v rodině pohodové vztahy, tak se i adrenalin dá nějak zvládnout. Přeji vám krásný zbytek dnešního večera a u dalšího Exkluzivu. Opět nashledanou.